No, když jsi tu nebyl, tak sem přišli nějaký lotři, rozkopali věci, co sem lidi nanosili a pak utekli dřív, než je stráže chytili. Kdo to byl? To nevím, neviděla jsem je. Ale nějaký cizí se teď ochomejtají před vstupem do kláštera. Třeba to jsou oni. Kdykoliv jdu pro něco do města, tak si na mě dovolujou. Jak dovolujou? Něco ti provedli? Ne, to ne. Jenom mají všelijaký urážlivý řeči kvůli tomu, že jsem šla mluvit na rynek. A když sem za mnou někdo chce jít, tak těm lidem dělají potíže. Takže sem už skoro nikdo nechodí. Nemohl bys s nima třeba promluvit? Ať se tím zabývá nápravník. Je to... No, je, ale já si budu radši, když se to vyřeší bez... Chápu. Tak hodně štěstí. Co se stalo s Jo? Pár grázlů tady udělalo bordel. Viděl jsi je? Jak? Neviděl. Nebyl... Ty jsi nebyl na svém místě? Byl jsem se vysrat. Je to... To je ale na... Asi si holt počkali. Chytráku. Jasně. S bohem. Buď pozdraven, ctěnej pane. I ty, pane. A čím jsem si zasloužil takovouhle návštěvu? Kdo vás sem poslal? Poslal? My jenom vyslyšeli Ducha Svatýho a svoji křesťanskou povinnost. Aha. Moje křesťanská povinnost mě nutí dát. No, dobrý. Dík. Prostě se jistým váženým sázavským nelíbí. No a některý ženský si o ní taky nemyslejí nic hezkýho. Štve je, že jí sem jejich chlapi chodějí očumovat a povídá se. No a my jsme tu od toho, aby jsme před těmahle nepravo... Aha. No, teď si mě varoval a můžeš jít. No, jenže... Vypadni odsud a nech Johanku a všechny ostatní tady na pokoji, jasný? My bychom ti hrozně rádi vyhověli. Dost bylo vašich keců. Vypadněte a jestli vás tady ještě přistihnu, tak vás pošlu na pranýř. Dobrý pane, přece by z nás prostý chlapi, co si chtěli vydělat pár grošt... Zmizte a neopovažujte se vrátit. Jo.
Pozdrav, pán. Bůh tě opatruj. Tak to ne. Hodně štěstí. Se pěkně. Jsem k tvým... Postaral jsem se o ty ničemi. Jen tak se nevrátěj. Děkuju, Jindro. Myslela jsem, že se jich nezbavím. Ale nezmiňoval ses o tom před nápravníkem, že ne? Nic o tom neví. Nepotřebuju pomoc pana Sebastiána, abych se vypo... To je dobře. Ještě by si mi... Proč? Ale nic. Zapomeň na to. Nevyspím. Poslyš, v zájezdním hostinci je prej nějaký...